Vítejte v naší vitrážnické dílně. Ono to bude jakoby položený na okno, to znamená, že se tam musí sedět úplně přesně, jo? No a teda potom Jo, protože aby se udělat úplně tak, aby to přesně na milimetr. Ještě to musíš brousit. Ještě musíš jako zaříznout. No. To teda. Možná, jestli by to nechtělo světlejší zónu. Letos máme 30 let výročí firmy a 15 let výročí našeho spolku, kdy zachraňujeme unikátní gotický kostel. Děláme spolu. Manžel je spíš technický typ, ten se zabývá kovovými konstrukcemi, elektrikou a statikou vitráží, když to já spíš se zabývám takovou uměleckou tvořivostí. Maluju na sklo, dělám návrhy, komunikuji s klienty a dělám obchod. V současné době děláme vitráže do celého světa. Děláme jak klasické olověné vitráže, tak vitráže takzvané Tiffany technikou. Dřív, když se začaly ty vitráže vyrábět, tak oni totiž neuměli udělat dostatečně velký plochý sklo. A proto vlastně se začaly dělat takhle z jednotlivých sklíček, které se spojovaly tím měkkým olovem, který se dá snadno ohýbat. Když to ohnete, tak prostě to jde rukou a následně se letují cínem. A když se jedná o Tiffany techniku, jako to je v našem případě tady u těch vážek, kdy jsme si vytvořili už jednoduchý návrh, tak následně to rozstříháme zase ty šablonky už klasickýma nůžkama, ne těma speciálníma, a celý se to dá do měděné pásky, což tady dělá právě kolegyně. A to se následně potom celý zaleje do cínu a tím se nám potom vytvoří ta konečná práce, ta naše vitráž. Ty nejzajímavější kousky, které jsme dělali, tak třeba byl vitrážový strop pro hlavní nádraží v New Yorku, v Brooklynu, ale dělali jsme třeba i vitráž do Francie. Děláme i restaurování vitráží, kde musíte dochovat původní výtvarný návrh tak, aby nikdo nepoznal, že jsme do toho zasahovali. V této vitráži se nám nedochovala celá velká část těla Ježíše Krista. Zde vidíte kousek hlavy, kousek ruky, která se nám dochovala, a my jsme se pokusili podle kresby Albrechta Dürera doplnit chybějící část. Je důležité, aby nový kus celá navazoval na původní originál, tak, aby téměř nikdo nepoznal, co je původní a co je nové. Často spolupracujeme s filmaři. A jedna z těch posledních a nejkrásnějších prací, které jsme dělali pro anglickou produkci, byl pro film o Vánočním chlapci. No a tady vidíte návrhy, které nám dodali tamní architekti, no a podle toho se dělaly takové krásné vitráže. V současnosti jsou strašně aktuální, zvláště takovéhle světelné obrazy, kdy my tu vitráž podsvítíme, je tam nějaký světelný panel, hezky se to zarámuje a vlastně ten člověk si to může dát přímo na zeď. Ten obraz je zvláštní tím, že je tady použitý ručně dělaný sklo z německého Valsasnu, který je teda velice vzácný a velice drahý. Je to zde kombinace Tiffany techniky se skleněným kamínkem, no a pak tadyhle vidíte to ručně dělané sklo. To sklo má slabou vrstvu čirého skla, na kterým je slabá vrstva barevného skla a my jsme tu vrstvu barevného skla odpískovali a vznikly tam takovýhle zajímavý tvary. Ta lampička je v současné době náš hit, protože má naprosto moderní design. Používáme v tom polodrahokamy a tady vidíte krásný růženín, který je v syrovém stavu. No a je tam použitá i česká lampová nožička. No a
Tadyhle ta lampa zase je zvláštní tím, že jsme ji dělali pro filmaře. Takže to je naše lampa herečka, která si zahrála v hororovém filmu o vraždících baletkách. A poslední lampička, ta je vlastně na stejné bázi, taky byla vytvořena pro film, ale zase je tady zvláštní ta lampová nožička, protože tu jsme zase našli někde na internetu, takže je velice zvláštní tím svým designem a v tom filmu teda tam si hezky zahrála. Tady ta lampička je zvláštní tím, že používáme místo skla polodrahokamy. Tady zrovna ukazuju na achát, který je krásně do růžova dobarvený. Tady třeba vidíte používaný měsíční kámen, který léčí veškeré ženské záležitosti a je prevence proti nádorovým onemocněním. A doplnili jsme tuhle lampičku malinkými drobnými skleněnými takový do fialkova kamínky. Celá ta lampička je postavená na starožitné lampové noze, kterou jsem si na internetu vygooglovala a do dneška nevím, jak stará ta lampičková noha je, jestli je stará 50, 100 nebo 150 let. Podle této lampy se dá krásně hrát. Jsme ji dělali pro určitou hudebnici. Hudbu napsal Antonín Dvořák a je to ukolebavka z opery Jakobín. Tohle je naše lampa. Původně se jednalo o vytvoření nějakého unikátního kousku pro naše různé výstavy, které vlastně pořádáme nebo které organizujeme po celé České republice. A protože jsme potřebovali opravdu něco unikátního na takovou VIP výstavu, tak jsme oslovili kovářství Brož, který nám vytvořili takovou krásnou kovovou konstrukci a manžel do toho zakomponoval takové bošovské květiny, což byl původní záměr inspirovat se Jeronýmem Bošem. Ovšem, naši klienti nebo zákazníci nebo prostě návštěvníci tak vždycky říkají, to je tak krásná Adéla. No a takže už tomu zůstal ten název. No a tady se nám podařilo na internetu ulovit takový pěkný kousek, pravý duchcovský porcelán. Ty figurky, to je prostě úžasná práce. Vidíte krásnou porcelánovou lampovou nožičku. A my jsme ji ozvláštnili naším stínidlem. A využili jsme tam na tom tenhle ornament, který se nachází na té nožičce. A ten ornament jsme namalovali na sklo a takhle krásně jsme to celý zakomponovali. Tato lampa má velice zajímavý a netradiční, současný a moderní design. Mám k ní osobní vztah a ráda bych ji vytvářela i v různých jiných barvičkách. No a potom stojí na úplně jednoduché, elegantní lampové noze z nerezové oceli. Jako inspiraci pro tyto hodiny jsme použili obrazy mistra Teodorika, které se nachází v kapli svatého kříže na Karlštejně. Vidíte zde 12 apoštolů a ten nejznámější svatý Petr nám vytváří 12. My spolupracujeme s různými výtvarníky a v tomhletom případě jsme spolupracovali s keramikem Václavem Wagnerem z Drakovníka, který pro nás vytváří různé keramické polotovary. No a my jsme ji dozdobili těma drakama, takže z toho vznikla taková krásná dračí koule, dračí vejce. Tento světelný obraz jsme vytvářeli pro naši autorskou výstavu, která měla vernisáž v roce 2002 na Vánoce. Takže jsme udělali takový vánoční motiv, protože každý má Vánoce spojený s Juráškem a s naší Libuškou. Místo, abych někde vysedávala venku a pozorovala přírodu, tak mě tohle baví, že jo. Baví mě dělat ty šperky. Prostě se snažím zabavit ten čas, který mě ještě zbývá.
posledních 3 letech se zabýváme speciálním designem. Říkáme tomu nový design, ozvláštňujeme už prostorové sklo, různé skleničky, vázy, mísy, spolupracujeme s různými výtvarníky, nejvíc s Jiřím Pačínkem. To je náš spolužák z umělecké školy. První volavky, které bych vám chtěla ukázat, jsou tyto 2 poháry. Je to pohár pro pána a pro dámu, kde je kombinaci jednak skleněných kamenů s cínem a s různými drátky. Pak bych vám ještě ukázala krásné poháry, mají v sobě zakomponované polodrahokamy. Jedná se o 7 čakrových kamenů, takže ty poháry potom jsou kouzelné a vyjadřují takovou zvláštní moc. A nakonec krásné dílo, které jsme vytvořili ve spolupráci právě s naším spolužákem Jiřím Pačínkem. V roce 2007 jsme zjistili, že tady v Libini se nachází krásný gotický kostelíček. Je to úžasné místo, ale kostelík byl v havarijním stavu. A tenkrát, protože na kostel už byl napsán demoliční výměr a hrozilo mu zbourání, tak jsme se pustili do opravy toho kostela. Spolu s kamarády, s brigádníky, většinou své pomocí jsme ten kostel dostali do takového stavu, jak dneska vidíte. Díky tomu, že jsme se pustili do opravy, tak jsme zjistili, že se jedná o velice zajímavý venkovský objekt, na tehdejší dobu velice dobře postavený. První zmínka o tom kostelu je z roku 1356. Tento kostel je významný právě svým paprsčitě sklenutým presbytářem, což je nádherná venkovská gotika. A je zde dochován i původní gotický oltář, gotické výmalby, jsou zde zachované 2 konsekrační kříže. V rámci archeologických vykopávek jsme zde také objevili hrobku Dionýza Storetického ze Storetic, což byl velice zajímavý místní šlechtic.
jsou zde pochovaný jeho příbuzní a dokonce zde máme jakéhosi ducha. Když zde máme nějaké svatby a prochází svatební průvod nad hrobkou a lidé ten svatební průvod fotografují, tak vždycky na té fotografii se objeví taková bílá tečka, jako by ten duch nás provázel. V expozici můžete najít kopii nejstaršího okna, které se zachovalo v Augsburgu v muzeu a bylo vyrobeno původně pravděpodobně kolem roku 1100. Vitráž se jeví ještě velice jednoduše dělaná. Jsou tam jednoduché řezy, ale už i v té době uměli malovat takzvaným švarclotem. A to všechno na tom okně můžete zhlédnout. Gotiku naleznete v hlavní lodi a zachycuje takzvanou Bibli chudých. Je to velice zajímavá záležitost a originály těchto vitráží se nachází v katedrále Chartres. A Bibli chudých se tomu říká kvůli tomu, že v tehdejší době lidé neuměli ani číst, ani psát a ty okna byly takovým středověkým komiksem a v oknech se odehrávaly příběhy různých svatých. Gotické vitráže mají 3 základní barvy: červenou, modrou a zlatou. Červená zachycuje krev Ježíše Krista, modrá na nebevzetí Ježíše Krista a zlatá nám zachycuje ducha samotného. Poslední vitráží, kterou jsme udělali pro muzeum vitráží v Libni, bylo okno na motivy Louise Comforta Tiffanyho, jednoho z největších představitelů americké secese. Každý, kdo v tehdejší době chtěl být v Americe in, musel prostě mít okno od Louise Comforta Tiffanyho anebo jeho velice originální lampy. Pro turisty jsme vytvořili tzv. Osmítí světa. Jedná se o obrovskou vitráž, která se nachází na stropě kostela. My jsme tu vitráž zrestaurovali, dodělali jsme k tomu ještě takové novogotické ornamenty a v borduře toho vitrážového stropu jsou jména všech dárců, kteří nám přispěli právě nejenom na opravu toho vitrážového stropu, ale hlavně na opravu celého kostela. Od kostela k rozhledně vedla zarostlá cesta, byla plná šípků a různých náletovin. No a když jsme v zazdívce hřbitovní zdi našli polodrahokam, který jsme posléze identifikovali jako úžasný kámen, který se nachází pouze na našem místě, tak jsme se rozhodli, že uděláme velice netradiční geologickou, uměleckou, duchovní, naučnou stezku. No a tak vzniklo 9 velice netradičních a zajímavých zastavení, na které bychom vás chtěli pozvat. Jedno z těch zajímavých zastavení se jmenuje Skamenělé dřevo a to se nachází v hojném počtu na našem území. A tak se nám podařilo propojit myšlenku Franze Kafky a skamenělého dřeva a chtěli bychom, aby každý člověk, který projde kolem tohoto zastavení, aby trošku zapřemýšlel nad historií tadyhletoho kraje, protože vlastně v Libni, která se nachází hned u této naučné stezky, byli všichni Židé odsunuti a zrovna mezi nimi byli i příbuzní Franze Kafky. A proto tohleto zastavení se jmenuje Zámek a každý, kdo chce, se může stát spoluúčastníkem, tvůrcem této skulptury.
V letošním roce na podporu kostela svatého Jilí připravujeme unikátní skleněný betlém. Každý, kdo nám přispěje částkou 6 000, přispívá na opravu kostelíčka, zvláště na jeho omítky, protože to už je poslední věc, která nám chybí. Každý, kdo nám přispěje, tak se stává andělem, my vymalujeme jeho tvář a uděláme z něho anděla.